Děkujeme, zahráme poslední písničku, ať se uvidí, ale ještě předtím bych moc rád představil nejlepší kapelu u nás ve vchodě. Tibi, klávesnice, jako Svitavy, náš oblíbený dyslektik. Nyní zmíním druhého klávesového mága Ondru Fencla. Ondra Fencla, kohos! Bylo nás sedm. Neký Baca Rožnov pod Radoštěm. Bubny Marcel Olomouc. Fili zpěv Beskydy. Za zvukem Miláček František. František bydlí ve městě, které máte moc rádi a které se jmenuje Ostrava. A v té Ostravě on bydlí na sídlišti, které se jmenuje Fifejdy, kde není dobré chodit v noci sám, ani nemusíte být z Prahy. Zvuk Franta Ostrava! Červ je nesmírně loajální člověk, když jsme dva roky streamovali, což bylo úplně skvělé, akorát Neky to zhodnotil, že jsme pořád hráli jak šulíni. Tak Červ vždycky přijel, nikdy nás nenechal na holičkách, přivezl sebe, přivezl pípu, postaral se o nás a nikdy nezapomněl pozdravit své rodné Darkovičky. Pokaždé pozdravil své spoluobčany. Pak jsme opustili zkušebnu, po nás vláda zradila a mohli jsme hrát všude. Začali jsme hrát venku, v Lipsku, v Liberci, ty vole, co je to za zvuk? Na Vsetíně, všude. A tam všude Červ pozdravil své spoluobčany. I v Maďarsku, protože nikdy nevíte. Pomalu. Je tu někdo za kůjček? Je tu někdo z Darkoviček? Nevadí. Tak jdem na to. Děti nevidím. Vidím. Děti si zaspou uši. Zaspou uši. Děti. Dobré. Dobré. Připravte se. Jdem na to. Takže Darkovičky píčo. Červ, starosta Darkoviči. Nyní musím zmínit nejlepšího řidiče na světě,
který je tak moc nejlepší, že jsme dneska radši přijeli vlakem. A který tráví svůj život prodejem našeho merchíku, což na začátku byla sranda, protože tam byly jenom trička, CDčka, vinily a kazety, ale pak se toho prodeje zmocnil neky a začal vyrábět věci jako bublifuk, plastelínu, ochranné známky, kondomy, všechno. A když jsem tam šel naposledy, našel jsem tam značkový sprcháč Jaga Short, který se jmenuje I sprcha může být cíl. Protože neštěstí nechodí nikdy samo, hned vedle ležel šampon, tež značkový, asi chceme porazit Niveu. Šampon se jmenuje Nechám si projít hlavou. Zpátky ke Karlovi. Karel se nikdy nestěhoval, narodil se v přízemním cihlovém domku v prašivém Gotwaldově a žije v nádherném Zlíně. Karel Zlín! Jarin! Je to z nás největší korba, fakt jako velká postava to je, ale uvnitř se skrývá citlivá a jemná duše, která prahne po poznání, jak to udělat, aby život byl dobrý, nebo aspoň co nejlepší. Každé jaro srovná čakry, makry, oranžová, tyrkysová, odvar z kopřiv se vypije, aby se to vyčistilo. A on umí vyjet na kole, pokud si pamatujete na kola bez motorku Vilenoši. Na kole bez motorku vyjede až nahoru na pustevny, to co já neumím vyjet autem. On vyjede na kole, nahoře se vyzvrací a jede zpátky. Jarina je od 100 kilometrové gitana. Ruské kuželky,